Dobré ráno, Praho. A minutová povídka. Tak, dneska to bude zajímavé, protože dneska se vydáme na Berňák. Ano. A budeme se dívat na daňové přiznání našeho vietnamského spoluobčana, ano, který je ovšem hluchý. Ano, téma poslala Rose, nebo poslala, nevím, a končí slovem čus, takže Rose bude zřejmě aus Deutschland. Děkujeme za téma, jdeme na to? Jdeme na to. Radio City, minutová povídka. Dobrý den, tady. Dobrý den, no. Moje přiznání, já neplatí taxi letos, ne, malý obrat, žádné daně, děkuju. Sedněte si. Takže pane Huanko Huvan, pane Huanko, já si to projíždím tady, ale... Ano, tam všechno vyplněno přesně podle návodu. No to nemáte dobře tady. Tady máte chybu. Vy nemůžete mít nula daně, když máte roční obrat 1 500 000. Já omlouvat, já neslyšet, já hluchý. Ne, nemám uši. Hluchý. Tak já můžu klidně křičet, když jste hluchej. Nemůžete mít nula daně. Vymluvit na mě? Já hluchý, jak to ze dřeva, to vyměnu. Memeno. Tak se dívej na to, co kreslím. Nula ne. Jo? To količko, to vajíčko? Já, když malej, tak ve Vietnamu bomba, bum, já uši ne. Vajíčko, já uši ne. Tak hele, ty šmejde. Já už k tobě nebudu chodit nakupovat do večerky. Nebudu tam za tebou chodit, jo? Žádný ovoce, žádná zelenina, nic si od tebe nekoupím, cigára, velký balení, nic nebude, ne? Nebude. Celá moje rodina k tobě přestane chodit. A to škoda, přivezli ananasy hezky teď. Dobré ráno, Praho. Od 7 do 9. Na Radio City. 937 FM.